Níka Četaře. Nemáte náhodou bratra? To bude jistě taky takové hovado. Bratr je Sokol. Ale se nesmíme smát, já to pak nezvládám. Jo? Takže takhle. Takhle, pojďte, proti těm smrkům, aby tam byly ty smrky. Ale pěkný, ty jo. No, je. To je nějaký Návod vyplněný. Taky není to tak špatný. Ale dostal mě to úplně. Pište čitelně a používejte toliko předepsaných zkratek. Důležité číslo bude zahájení palby, no. Dneska člověk... Zahájení palby 15:45. Bylo by 15:45. Bohužel není čas. Mám asi hlavu, kde je kdo. Dobrý asi. Takhle to zkus ještě, Míro, takhle to pěkný. Jo, takhle, jo. Za ty smrtí obejdem ještě. To je jak vysypání makaj, jo. Když tak se pak vyfotí. Víc hlav, víc rozumu. No, to vidím.